V prvním utkání letošní sezóny fotbalové národní ligy přivítala Arma ambiciózní Táborsko. V základní sestavě Ústí se představila dvojce letních posil, Josef Eliáš a Ivan Šnirc. Vstup do utkání měli lepší hosté z Táborska. V páté minutě vystřelil Nešický, ale jeho pokus zamířil vedle. V 19. minutě už se hosté radovali z branky. To když centr z levé strany uklidil s pomocí teče do brány Elvis Ciku. Ve 27. minutě poprvé zahrozila také Arma. Králíkův roh přitukl Petr na Zemana, ten byl však v těžké pozici. To samé platilo po dalším králíkově centru, který nezakončil Hošek. Na druhé straně byl sám před Zachardou Slepička, ale na ústeckého brankáře se nepřišel. Na druhé straně střílel Králík křížem, ale netrefil bránu. Do druhého poločasu nenastoupil Hošek, místo kterého se v sestavě Ústí objevil Smola. V 56. minutě musel ze hřiště odstoupit zraněný Martikán. Arma byla nebezpečná i dopředu. Eliášův centr usměrnil Smola pouze doprostřed brány. Poté zahrozili i hosté, Ciku zasekl, ale střílel jen na brankáře Zachardu. A tak přišel čas na vyrovnání Army. Skvělý centr střídajícího Lejbla se netrefil Smolu, ale na zadní tyči uklidil míč do sítě Josef Eliáš. Arma v závěru usilovala ještě o 3 body, ale z tlaku si žádnou šanci nevytvořila a tak utkání skončilo remízou 1-1.